zejména v seniorském věku. Ten aktivní způsob života lze vnímat jako něco aktivního uchopení celé situace, celého života, a ne aby ten život ovládal člověka. K aktivnímu způsobu života, tak tomu nejběžněji lze rozumět, je zejména fyzická aktivita, to znamená, aby jsem měl dostatečnou kondici, abych byl schopen se vypořádat s těmi nástrahami života, abych byl schopen zvládnout vše, co na mě ten život nakládá. Ale kromě fyzické aktivity k tomu aktivnímu způsobu života patří i psychická pohoda, radost ze života, spokojenost, vyhledávání sociálních kontaktů. Cílem školení Buzzfeed seniorové spolupráci se SenSen bylo vlastně nabídnout tuto možnost moderních forem, jaké jsou možné vlastně cvičení pro členy klubu SenSenu, aby i oni měli příležitost tyto aktivity jako cvičit, vyzkoušet. Základní vlastně předpoklad je, aby ten trenér byl komunikativní, empatický, aby uměl toho seniora vtáhnout a zaujmout. Na druhou stranu zase je nutné, aby zohlednil veškeré bezpečnostní parametry toho cvičení, to znamená mít na zřeteli, že ten pohybový rozsah už není takový. Síla svalstva je mnohem slabší než u mladších aktivních lidí. Takže výběr těch cviků a těch aktivit musí přesně tohle korespondovat. Každý trenér, který pracuje s jakoukoliv klientelou, my se bavíme o cvičení pro seniory, tak by měl mít v zásobě spoustu cviků, takže dnešní kurz byl zaměřen na takovou tu základní teoretickou znalost, ale hlavně jsme se snažili dát tu praktickou dovednost. Snažili jsme se ukázat spoustu cviků zaměřených na ty základní parametry, ať je to rozsah pohybu, ať je to svalová síla, ať je to flexibilita. Pak to byly cvičení ve dvojicích, což považujeme u starších lidí za docela významné, aby ty lidé se měli možnost se vzájemně i dotknout, protože ten dotek je velmi dobrý prvek v rámci socializace těch lidí a té komunikace. Takže dnešní školení mělo naplnit tyto kritéria a mělo dát vlastně těm absolventům takový ten základ, tu základní dovednost, jak teoretickou, tak praktickou, aby byli schopni cvičit se seniory.